A 5:11. Takže pořád mikrofon funguje. Dámy a pánové, jako další vystoupení jsme si pro vás připravili malinkou módní přehlídku hasičských oděvů, využívaných při různých sportovních, zásahových a jiných akcí sboru dobrovolných hasičů Hájov. Dopijte prosím své poslední rundy, usedněte na svá místa a nechte se okouzlit našimi modely. Až jednou nemám rundu. Je v práci tak pilný, že si své nářadí musí stále nosit u sebe. Není divu, když se nám na soutěžích každou chvíli něco posere. Vojtův stejnokroj je také obohacen malou placačkou, která je nezbytně nutná. A to je pivo. Nejlepší značky Adidas. Jak ten druhý model? Haló, druhý model. Jako druhý model můžete slednout nejnovější hajovský zásahový oblek, ve kterém se vám představuje naše nejzdatnější hajovská hasička Ivča. Spolu s ní elegantní mládežnickém sportovním úboru z plně elastického materiálu. Ivču doprovází Martin, vedoucí kolektivu mladších žáků. Jak můžete vidět, zásahové obleky jsou všechny na míru. Nedílnou součástí při každém zásahu je samozřejmě ochranná přilba, pevná odolná obuv a neodlavé rukavice. Martinův model krásně ukazuje svou elastičnost. Přidáme z povrchu a nesmím opomenout na co největší odbor svůj úspěch. Opět nedílnou součástí tohoto modelu je koulíná pokryvka hlavy. Další modelu se vám představuje Jan Polášek, oblečen naší nejstarší sportovní červené plápce. Spolu s Mariou, která vám naopak předvádí náš nejnovější model osobnější družstva mužů a žen. Je vidět, že datová souprava je již postarší a dlouhodobě nevyužívaná. Červená barva již vybledla a v dnešní době se už na dresy používá jiný materiál. Ten můžete zhlédnout na naší prodažce Máji. V nynější době se pro soutěžní družstva stále častěji a častěji používají modernější techniky.
let. V případě nutnosti nemějte strach, leze se do ní milovník hamburgerů. Markusova reflexní pláštěnka je standardní typ, používaný výrobek. Markusova pláštěnka by měla být nepromokavá, zateplená a jak se mohou vidět, když už se v ní vaříte, dá se něco svléknout. Posledním modelem, a myslím si, že i zlatým řadem této přehlídky, dámy a pánové, jsou speciálně vyvinuté obleky pro SDA Hajo ve spolupráci s americkou vládní organizací NASA. Tyto obleky jsou ze 100% nerostového materiálu. Součástí této kolekce jsou i nové typy dýchacích přístrojů. Na našem praktikantovi Davidovi Poláškovi, přezdívaného Safry, dále už Safry, můžete vidět dýchací přístroj pro osoby s větším objemem plic. Vývoj tohoto dýchacího přístroje přidala pomocnou ruku i společnost Ranegas, která dodala velkoobjemný nerezový sud. Safry činnost dýchacího přístroje využívá pomocí hasičské hranice D. Náš druhý praktikant Koci na první pohled s menším objemem plic má na zádech dýchací přístroj od společnosti Sarvrame. Přístroj je doporučován pro bleskový zásah a rychlou pomoc. Ovšem, neberete doslova, při úplném bleskovém zásahu by mohlo dojít k prasknutí dýchací hraničky. Tyto předváděné obleky jsou pružné, extrémně lehké, hasič se v nich nepotí a jsou rychle odsunutelné. Po skončení této přehlídky, po osobní domluvě s našimi praktikanty za menší finanční poplatek. Tímto bych ještě jednou chtěla požádat naše modely o poslední kolečko po sále, při kterém si můžete všechny modely prohlédnout ještě jednou. A také vám, vážení diváci, za chvilku pozorností, při které jsme se vám snažili zpříjemnit tento večer. Doufáme, že úspěšně. Nyní už můžete pokračovat ve společenské zábavě dle vlastní chuti a srdečně vás zveme do hasičského pekla.
Session.